Ahoj, Broňa, jsme zpátky. Jdeme na to. Vždycky počkáme, až se chytne stream. A budeme pokračovat. Stream se chytil. Ještě není nějaká reklama, to vidím. Tak, pokračovat. Ne, proč tohle pro boha nejde přeskočit? Já to vždycky zapomenuji, teda dočátku. Když si mezi tím šel udělat kafe nebo tak. A tak, chtěl jsem se podívat zpátky do Velenu, tam by měl být nějaký pěkný saddleback. Taška, která by nám měla zvýšit carry capacity. Pak se podívat na výbavu kočky, která tady je někde v Novigradu. Tady je rychlé pokračování a zpátky teda do Velenu. Jo, ve Velenu jsme, dobrý. A tady je Vranohrad. Tady je Vranohrad, zkusím se podívat sem. Ještě zkonzultuju s internetem, kde to přesně je. Co ten saddleback dá koupit, ale otázka je, kde vím, že ve Velenu, na jich od Vranohradu. Koníka a je tady dokonce vývěska. I asked her, how do I get my luck? Got point of sp- I might. Wouldn't mind a look at your stock. Kapacita brašny 70, to je přesně ono, to je přesně to, co jsem chtěl. Rovnou můžu tady ještě něco prodat, nějaký sejrej, který mám na sobě. To trošku kompenzujem. Okej. Okay. Okay, tak. Farewell. Inventář a vezmu si teda ten sedlovou brašnu lepší, ta je tady. A carry capacity 130, to je ono. Tak. Prý během ještě ohní Novigradský bych mohl získat ještě lepší. Vidíme, co se s tím dá udělat. Yeah? Let me see what you're offering. Ne. Lepší stříbrný meč o 30. 400. Lepší ocelový meč. Zajímavý. So long. Tak, fast travel. Uwir nevid einen Ragnider in byways in Sartelad. Journal. Co bych se měl vydat na Skellige? Koukám. Co ale chci udělat je... Undvik je ve Skellige, musí počkat. Co ale chci udělat je...
je výzva za pokladem. To je sběračská výzva výstroj školy kočky. Jestli se nám podaří získat nějakou lepší výzbroj. Já se ještě podívám na ty speciální skill pointy. Jestli tam je něco ke školám kočky. Znám tu, že něco viděl. Čím jsem mal pochopit. Podíl jsem stráže. Au. A co jsem chtěl? Schopnosti a podívat se sem. Kam? Každá část lehké zbroje zvyšuje poškození kritickým zásahem. Poškození rychlým. To je asi to, co mi bude zajímat, protože škola kočky je to, co používám. Adrenalinové body mě nezajímá. Move on. Tak, najdi nákresy. I asked for fresh fish. Watch this. Fresh fish. You call this fresh? But it's Tablets off to the latest fashion. Dneska radši používám lehkou zbroj na lepší mobilitu. To už tady na druhé straně. Don't stare, or I'll flog some manners into you. Aha, musíme tam někudy. Možná to jde. Ještě se to užil. Nebo musím až úplně do vody. Většinou to načítá rychleji, se většinou by zajímalo, co dělá vědecky po smrti. Okej, níž. Láské kam níž. Přesně tady, ale níž. Třeba zkusíme to asi. Ne, zas úplně do toho stejně blbýho místa.
podstatě předtím jsem šel. Většího klipou. Pro jistotu, že by to bylo ve vodě, tak nechci. Kdyby to nebylo ve vodě, tak nechci skákat až úplně do vody a pak se nikudy škrábat nahoru. To by možná bylo taky. To by možná taky byla varianta. Safe mám. Nespadnout. Zkusit teda nespadnout. Zkusit teda nespadnout tam. Kde je vchod? Vypadalo, že ještě níž, takže asi opravdu ve vodě. Ne, do prdele tady s tím. To je za trest. Kudy dolů ke vchodu. Strž, do který nechceme spadnout. Skočím tady do vody. Dobrý. To zase ukazuje vejš. Finding me proved no simple task. No, for having no, fallen afoul no. of Novigrad's underworld bosses, I'd disappeared. Yet Geralt soon discovered my whereabouts, a cell in the dungeon of the Temple Guard. With the help of our friends, Geralt managed to free me. Proč, good thing too, for indeed I knew what had happened to Ciri. Sadly, she was no longer in Novigrad. Pursued by bandits, then cornered by the Temple Guard, she had disappeared in a flash of light and a gust of heat. Where to? This I did not know. No, aspoň to načetlo. Dobře, je přesně pode mnou. Otázka je, kde pode mnou.
ten sraz, kde jsem furt umíral. Je to někde tamhle. A kudy se tam dostat? Musel se skočit asi ze zhora, nebo to celý obejít? Podle mě by to mělo jít celý obejít. V případě by to mohlo jít celý obejít. Ne do vody, ne do vody. This. Shit. Podle mě musí celý obejít, tam to vypadalo, že je cesta. Dostat někudy nahoru. Finding me proved no simple. For having fallen afoul of Novigrad's underworld bosses, I'd disappeared. Yet Geralt soon discovered my whereabouts, a cell in the dungeon of the Temple Guard. With the help of our friends, Geralt managed to free me. Good thing too, for indeed I knew what had happened to Ciri. Sadly, she was no longer in Novigrad. Pursued by bandits and cornered by the Temple Guard, she had disappeared in a flash of light and a gust of heat. Where to? This I did not know. Okay, takže musím ještě víc k břehu. Víc k břehu. Abych našel vchod. I'd have sailed back to Point Vanus long ago if it wasn't for those scallop pirates. From now on, assume your every move's observed. Jablets off to the latest fashion! Get them here and only here! Držet se co nejvíc u břehu. Probíhat tady, ještě to je daleko. Stejně se budu držet dobře. Vchod je tady. Zkusíme to. Tohle vypadá nadějně. Dobrý, už jdu dobře. Dobrá. Someone placed an illusion here. Oko nehalení.
naplnit všechny suroviny, uložit teda, když už jsem tady. Ale ne mapu světa. A jdem na to. Golem. Fajn. Mám něco proti elementálům? Cokoliv proti elementálům. Mikrofágové, hybridi, zvířata, prokletí, přeludy. Můžu udělat něco proti elementálům? Ne, to mě nezajímá. Ne, proti elementálům už nic nemám. Tak nezbyde než konvenční cestou vložit. Ale ne, to jsem vůbec nechtěl zmáčknout. Jsem zmáčknul dvě. Ale ne, to se bude hodit. Uložit, golem zabit. A vezmi si. Vzít si louči. Tam máme louč. Šipka, která někam ukazuje. A jo, teď přestala. Pohled do hlubin a buď povznesen. To je ščmary.
pleť do hlubin a buď pojďme sem. Pokládám, že musím všechny otočit tak, aby se dívali. Ještě snad tyhle dvě, asi, pokud jsem ten puzzle pochopil dobře. Co mě tu čeká? Že by to pivci. Přišel čas na tu kosatku, kterou jsem celou dobu nechtěl udělat. Kvůli tady tomu předtím, na co to budu potřebovat, ještě řešit lák. Ale zkusíme teda vyrobit kosatku. Zkusíme si přidat místo romu. Položit kosatku a jdeme na to. Klíč od laboratoře. Já to, co jsem potřeboval, to byly ty dveře, které jsem teď. Spíš jinak to nic jiného nevidím. To jsem ani tu kosatku možná dělat nemusel. Jsem přišel. Jo, tady byl ten nějaký dopis. Dobrý.
něco nepřehlíd potom hlavně. Tam jsou dveře do laboratoře. Takže místo kosatky si vezmeme hrom, vylepšený jed nebo lektvar na lidi a jdem na to. Bad idea. Jak to myslíš, že Akontere, ahoj? Jak to myslíš, hry na walkthrough? RPGčko. Ale můžeš zkusit prakticky ledacos, že jo? Se zadej do Google nejlepší RPG, určitě ti spousta her vypadne, já nevím. Může ti vypadnout Diablo, může ti vypadnout Witcher. Může ti vypadnout Dark Souls, Demon Souls, Dragon's Dogma. Těch RPG her je prostě spoustu. Nioh. Teďka nový, když zatím jenom asi na PS4 naplno na PlayStation. NER Armada, nová, co vyšla, taky vypadá dobře. Jako zkus hledat na Google, nebo... Jako takhle, jestli hledáš něco, co se ti bude líbit, napiš si někam na Google prostě nejlepší RPG, vypadne ti spousta her. A zkus se podívat na pár klipů na YouTube, co se ti bude líbit, nebude líbit. To je těžký říct, RPGčka jsou... To je obrovská oblast her. Ne všechno se ti nutně musí líbit. Ale obecně, pokud chceš takovýhle hry, tak samozřejmě RPGčka, co jiný.
válej proti magickým bytostem. Asi ještě mít nebudu, to by se mě mohlo hodit. No já, Witcher třeba nevypadá špatně, když zatím bych upřednostňoval dvojku než trojku. Trojka má hodně pomalá, řekl bych, když se chceš... Jako jestli chceš vylepšovat postavy, crafting, plno questů, fajn. Trojka asi bude fajn, ale já se teď chci dostat někam dál v hlavním questu a táhne se jak smrad, tak oni mě všichni očertat ďábu. Ale říkám, zkus hledat PGčka prostě. Tak, co teď, kam teď? Najít vrak. Tady je. Jsem já až tamhle. Pojď odsuď a... Najít vrak. Fallout znám. Hele, Fallout je Skyrim. Je to samý, akorát z postapokalyptického světa, jinak je to prakticky to samý. Nevím, Las Vegas, já jsem je nehrál, viděl jsem walkthrough 4, je taky od Bethesdy, stejně jako Skyrim, takže je to stejná mechanika. Zkus se podívat na walkthrough někde Falloutu 4 a uvidíš. Je to hodně podobné. Ale zase jde o to, jestli máš radši fantasy, nebo ti nebude vadit u takovéhohle typu hry post-apokalyptický svět. Můžu tam doplavat rovnou, když už jsem tady takhle ve vodě, nebo to je hodně daleko. To je hodně daleko, tam až nepoplavu. No, tak Fallout je... To, co je tam napsaný, Fallout, neboli česky to je spad, radioaktivní spad. Skyrim, Witcher, Neo, Dark Souls, Diablo. Já jsem se k fantasy hrám dostal až relativně pozdě, já jsem spíš hrál FPS a First Person Shooter, takže nemám takovej přehled. Viděl jsem spoustu walkthroughů, ne všechno jsem hrál samozřejmě. Jestli chceš něco, co já bych ti doporučil, nevím, jestli jsi to hrál nebo nehrál, Witcher 2. To je to, co já bych ti doporučil. Je to relativně stará hra, na to bys nepotřeboval, nevím, grafické karty nejnovější generací, což stejně u většiny her nepotřebuješ. Se můžeme přenést nejblíž sem. Vezmeme si na to koně. Dvojku. Jedničku jsem jenom viděl, nehrál. Vypadá taky slušně, ale tam už je stáří na tom, na Witcherově jedničce, už je stáří docela poznat. Dvojka je dobrá, říkám, má dobrý spát, co se hry týče. Pokud
se chceš třeba věnovat jenom hlavnímu questu za začátku, když to budeš hrát po první. Má zajímavý vedlejší questy, má zajímavý výbavy. Trojka má open world, to je fakt. Ale... říkám, teď je otázka, co od té hry čeká. Já si pokouším v první řadě dohrát hlavní quest a říkám, teď se táhne jako smrad. Myslíš Dark výbavu, jestli si dobře vzpomínám, tam byla nějaká, tak, nějaký takovýhle typ výbavy? Vůbec si to nepamatuju přesně, no, taky bych si mohl odpočinout, tak se mi všechno doplní. Hele, mám to v plánu, mám... několik plánů, co se YouTube týče, ale nějak se k tomu nemůžu dostat, protože říkám, chci dohrát Witchera, pak se uvidí, jestli se nepodívám na Nio, teda na Nio, na armádu. Takže plány určitě jsou, chtěl bych udělat minimálně ještě dvě walkthrough, mám nějaký další plány. Ahoj Nikolko! Mám ještě nějaký další plány, který bych chtěl dělat na YouTube, ale uvidím, jak se k tomu dostanu. Teď mě baví prostě jen tak rád. Walkthrough na YouTube jsou mnohem náročnější na přípravu. Možná se to nezdá, ale musíš mít nějaký plán, musíš vědět, co děláš a tedy. Když si jen tak hraješ, můžeš si hrát, jak chceš prakticky. No, říkám, no, to, on chtěl nějakou starší hru, že nemá nejvýkonnější počítač, já se na automatu chystám prostě. Jsem se díval na pár videí, jenom na trošičku, protože jich chci zkusit blind. Já moc nehraju hry blind, ale chci ji zkusit. Assassin's Creed je spíš... jak by se dal popsat Assassin's Creed? Nevím, jestli tam jsou přímo RPG prostředky, které ty hledáš, co se týče výbavy, co se týče vylepšování postavy jako takový. Určitě je to RPG ve smyslu, že hraješ za nějakou postavu, ovlivňuješ děj v té hře, ovlivňuješ příběh té hry. Ale pokud hledáš něco, kde bys mohl vylepšovat postavu, tak Assassin's asi nebude nejlepší. Mě osobně nezaujali, viděl jsem asi při walkthrough, mě osobně Assassin's Creed prostě nezaujal. Ale to je prostě strašně subjektivní. Ale lepší stříbrný meč, než mám na sobě. Chtěl jsem si vzít kosatku, ať se můžu dostat co nejvíc. Parkour, no ten parkour je tam hodně, ten parkour je tam hodně. Ale třeba můžeš zkusit, třeba zajímavá hra, neviděl jsem ji moc lidí hrát, ale má svý kouzlo, je Shadow of Mordor. Dělal jsem walkthrough na YouTube, teď mě to taky napadlo s tím parkourem, když Nikolka napsala. Tam je taky zajímavý parkour, zajímavý komba. Shadow of Mordor taky není úplně špatná hra. Ale pokud prostě hledáš něco jako je Skyrim, tak není nic jako je Skyrim. Pokud nebudeš hrát třeba Oblivion, já jsem ho nehrál, ale předpokládám, že bude podobné. Ale něco jako Skyrim neznám. Co by bylo co nejpodobnější Skyrim? Co se týče
co se týče možností, které Skyrim nabízí, vzhledem, já nevím, k vylepšování postavy. Shadow Mordor ti nepojede, no, to je škoda. Tak to máš relativně dost slabý počítač, no to nevím, co ti nabídnou. Fallout, no, o Falloutu psal, já jsem mu říkal, že to je dobrá hra, to říkám taky od Bethesdy, takže hodně podobný Skyrimu, ale přeci jen radši fantasy než pouze apokalyptický. Bazilišek, já teď nechci bojovat s bazilišekem, já musím najít tu příští si mágový zápisky, tu jsem přepil. Chci najít tu výbavu teďka, pokud mám posadku. Kde tady? Nebo to bylo u toho baziliška? Core 3, šestková řada GTXky, no to už je starší. Gramka není takový problém, když všechno povypíná, když ti nepoběží nic kolem hry, tak 8 gramky je dostatečný samozřejmě, ale ten výkon ani procesorový, ani grafický není zrovna teda úplně ideální. Že by to nebylo tady, že by to bylo u toho baziliška. Nikolko, co máš za počítač? Slabší ocelová, ale to je slabší ocelová. Slabší ocelovou, to je slušná stříbrná. Ale už poškozená v této chvíli. Co je tohle? Mistrovská sada na prvou projeval. Středně těžký nepoužívám. Lehká plus 17. Lehká plus 2. Tak, a já jsem si měl teda přečíst. Mágovy zápisky, ale to už mám přečtený, ne? Nebo nemám přečtený mágovy zápisky? Kde mám teď hledat? Jsem tu ještě dobře, nebo už mi to zasčíne někam jiným? Jsem tady dobře. Deset let starý noťas. Někde, nebo to není tady nikde, tady zbroj? Já jsem se špatně díval. Já
Jako jestli chceš nějaký. To je těžký objektivizovat, ale připravil bych si tak 30. No. Kolem ty 30, 35 se průběžně pohybujou ceny slušných procesorů, slušných grafických karet, slušných základních desek. Není to úplná špička, ale většinou nikdy nepotřebuješ úplnou špičku. Většinou ta cena toho počítače prostě vyjde kolem 35 tisíc. Pokud chceš, aby ti, co se her týče, nějakou chvíli vydržel. Teď se tady s váma bavím a vůbec jsem zapomněl, který ty zápisky to jsou. Mágovy zápisky a pytle, měl jsem všechno číst. Záznamy mága Alexandra, ale ty jsou starý, to je z questu pro Keiru. Tohle jsem četl. To mágovy zápisky, ale ty jsem četl. Vymýš něco chybí přečíst. Tohle viditelně budu muset skonzultovat s internetem. Moment. Já to skonzultuju s internetem. Zmije hledám asi teda vlastně. Co já to vůbec hledám? Kočku nebo zmije teďka? Kočku. Vydržte chvíličku, já to musím někde zjistit, tohle mě ničí. Protože podle mě já mám výroba. Kočičí boty, kočičí kalhoty, ale chybí mě ještě meče, no. Kočičí pěstnice, chybí mě meče a ty někde nemůžu najít, je to, co mě chybí.
fajn, že mi napíšou, co to je, ale nenapíšou mi, kde to je. Tady to potřebuju na vykování ty lepší jako základ, tyhle ty meče, na vykování ještě lepších kočičích mečů. Takže tady nějaký popis. Už jsem něco, už jsem našel nějaký popis, kde bych to mohl najít. OK. Takže tak by to chtělo nějakou fast travel pointu. Kde je nejbližší fast travel point? Jo, tady mám diáka. Ke klepně. Dobře vidím na to, co mi tady ukazujou. Mělo by to být zhruba tady. Zhruba tady. A s mým soustředěním je to někdy těžký to. Kejra už je mrtvá. A už to má za sebou. A s mým soustředěním je to někdy těžký, na to, že bys mohla po včerejšku vidět. Faster. Už zas? To máš sice pravdu, ale přeci jen živí jsou živí. Tady je fast travel point. Teda bude nejbližší toho, kam jdeme teďka. Vždycky štemerských partizánů. What the blazes you thinking? Doufám, že ta výzbroj aspoň bude stát za to teda.
musíme Geraltovi sehnat nějaký teplý. Bylo tady. Esta, jo, jsem tu dobře. Nothing fucking but. One ploughing trouble after the other. What's it to you? Who are you? Geralt of Rivia. Witcher. Radovid sent me. Oh, it's you. Been waiting for you. Nevím o tom, že mě Radovid někam poslal. Zase zlobíš. Don't exactly sound delighted. Would you expect us to? Je rychlejší. Tam záleží, co od té hry čekáš. Já neznám teďka ještě ten hlavní příběh. A chci se dostat co nejdál v tom hlavním příběhu. Tam se táhne jak smrad. Je možný, že až prostě odehraju ten hlavní příběh a začnou se jen tak prostě toulat po světě, bude skvělej. Ale co se hlavního příběhu týče, tak kulhá za dvojkou. Good work. Saved me some time. We're thrilled. Jo, to je doves mi Filipu Einhardt, vlastně. Think Philip is still inside? That we don't know. Only certain thing is she was there at some point. Certain? How's that? We've been after her since Loch Mween. Poking out her eyes weren't enough. Radovid should have gutted her there and then. As it is, she turned into an owl and fled. Flew across Kedwin and Redania. Then tucked herself away here. Já jsem se strašně těšil prostě na Ciri. Jsem se dozvěděl, že bude Zaklínač 3, bude tam Ciri, strašně jsem se těšil. Ale říkám, táhne se ten hlavní quest jako smrad. Přijde mně, že se nikam nehejbe. No. Je možný, že ve finále bude trojka lepší než dvojka, fajn, ale zatím mě to tak nepřijde prostě. What can I expect to find inside? Everything, anything. It's an old elven temple, the witch Isleheart turned into her hideout. Spousta keců, spousta. A když to hraješ poprvé a neznáš je, tak chceš vidět všechno, co se v té hře děje. A ty filmy a ty intra a takovýhle rozhovory jako teďka strašně zdržujou hru. Až to člověk bude znát, může to odklikat, fajn. Ale zatím se týkám, táhne se to. Time I saw Philip is still in there. No neboj. Don't count on anyone going in to retrieve your corpse. Hlavně když někam leze nahoru. Not in your life. Už bychom zase byli u jiný diskuze. Tak. Teď mě nezajímá Filipa Einhardt, mě zajímá, kde to tady je. Kde je tady... Art sign on the wall to your right to reveal a hidden room. OK. Art sight on the wall to your right. Že by tady? Tady jsem spadl, tak tady asi. Tak přečti si poznámky. Thank you.
Proskoumej rozvaliny hradu Drahým. Some. Nah. Zajímavý loot, ale asi nic, co by bylo přesně to, co hledám. Tak, konečně kompletní. Nahoru, aby nahoru. Doufám, že to stálo za to. Doufám, že to stálo za to. Tak bych měl mít, myslím, že i quest na tu vylepšenou. Nebo ještě ne. Minimálně na vylepšenou zbroj. Ale nejsem si jistý, jestli mám quest na vylepšený... Jsem nějak vysoko teďka. Na vylepšený meče. To si nejsem jistý. Ouch. Ouch. Nevěděl, jestli to přežije nebo nepřežije. Viditelně nepřežil. Že bych vylez o patro vejš, než jsem měl vylíst. Kdy to je? Fuck. Ne. Zas odsuď pryč. Tam dole jsem vybíral všechny ty věci, které jsem chtěl. Ne, tudy, dobrý. Tak. Musím se na to podívat. Úroveň 17, všechno, to bude fajn, ale hodně pěkný.
Mám na to dokonce i suroviny. Taky mám suroviny. To bude pěkný. Takže rychle na úroveň 17. Ty jsi měl odjet, když jsi mě viděl. Tak. Na Skellige. Pak je tady vylepšení kočky. To je zatím jenom oblečení ocelový meč. Budu muset potom sehnat ještě nějaký další quest takovýhle. OK, nicméně jdem dál. Skellige. Any needs, Master? I've been cranky since morning. By měl být taky nějaký questík týkající se výzbroje, ale tam zkusím nejdřív pohnout s hlavním questem, kam to až půjde. Who's captain of this ship? Looking at her. Aye, her. That's right. I, a woman, am captain. Shocking as shit, I know. Need to get to Skellige. Not on this boat, you won't. Pay you well. The islanders live off plundering the seas. Not willing to risk that. Okay. Tadle ne. Kapitán? Námořník. I'm busy. Captain of this tub? What's it to you? Na Skellige chceme. Need to get there. Start swimming. Islanders, the black ones, all attackers in those waters. No one sails the route these days. Come on. Clans are ready to deal. Leave you alone if you do. Someone's done it. Gotta have. Not likely. Except maybe that daft bastard Wolverstone from the Atropos. A liar, a thief, and a bugger, that one. He might have parlayed with the sea swine. Where can I find him? In a pigsty most times. Others, the golden sturgeon. Ask for Flask, everyone knows him. Borderlands je first person shooter. Hodně dobrý first person shooter. Na svoji vlastní atmosféru. Vtipnej. Podle mě se jim povedlo být vtipný. By byli vtipný, především dvojka, trojka. Ale všechny tři Borderlands jsou hodně dobrý. You Wolverstone, captain of the Atropos?
O příběh ani tak nejde, je to prostě first person shooter, kde můžeš trochu vylepšovat postavu. No fucking clue, mate. I need to get to Skellige. My Atropos and me, we're due to sail for Ard Skellig, carrying grain. But that's hush hush. Got any coin? Here, that enough? Hefty sack, like a bull's. When do we sail? Tisícovka v pytli, ty. Not sure you're ready. You can barely stand. Know this, stranger. Captain Wolverstone never sails sober. The sea goes one way, Wolverstone the other. Makes the rocking bearable. So, ready to set sail? Let's go. First, we must drink to the wind, to good fortune, and to the strength of my Atropos. Anchors away. Chci na Skellige, pro boha. Může. Back off or I'll kill you. Je to jeden z ukazatelů prostě. Je to jeden z ukazatelů. Někdy může 60 FPS zvládne starší grafická karta u starší hry prostě. Tak to je jenom o kvalitu toho renderování, o kvalitu obrazu, že? Čím kvalitnější obraz máš, tím větší výkon potřebuješ. Čím větší FPS, tak tím větší výkon potřebuješ. Ale samo o sobě, že hra potřebuje 60 FPS, neznamená nic. Pokud nevíš, jak stará to je hra, jak náročná na grafiku je hra. Rob every corpse that washes up on shore. Taken from a corpse ain't theft. I'm a man of the isles. I don't reap, I don't sow. The waves bring me my harvest.
On the Atropos, were you? Yeah. Thought the captain had a deal with you. With us? Meaning who, exactly? Might have arranged something with Lugos, but crack. Nay. Clearly should have, though. Outlander ships aren't welcome in these waters. What about you? What do you seek in Skellige, eh? Agreed to meet a sorceress here. Yennefer of Vengerberg. She's supposed to be on Horde Skellig. There's a witch at Caer Trolde. Croc's guest. Could be the one you're meeting. Seen her? Know what the sorceress looks like? Aye. Wears black and white. If not for her tits, you'd think she was a beached orca. Fact is, even those who see her for a wench would gladly push her out to sea, tits and all. Yennefer's not all bad, once you get to know her. Take your word for it. Know the way to Caer Trolde? Expect I'll find it. Head north. Then turn west towards the bay before you come to the bridge. You'll find the Jarl port site today. Your sorceress ought to be there too. Thanks. So long. Okay. Tak, Klepna se zachránila s náma. Sairite, který bychom mohli prodat. Greetings. Look at. Show me your wares. Kdo má dost peněz? Aha, to. Tohle ještě máš, středně těžký nepoužívám. Mám lepší než tohle. Dobrý. Co vám? Jsem zvědavý, jestli to bude Yennefer nebo zas někdo jiný. Come on, Roach. Come on now. Why can't I play today, darling? Oh. Oh. Our time amongst the living is but. Yennefer. No, to ani nemůže být Yennefer brečí. Yennefer nebrečí. You need not do this, child. I know. But I want to. This madness. Such a young lass. Erna should be the one going. They shared a bed longer. Silence. It is her decision.
tady je Yennefer. You look beautiful. Thank you. Nice to see you again. The eulogy. King Bran of Clan Quirzech has embarked on his final voyage. At its end, our glorious ancestors await him. Together they will hunt and raid. They will sit round the fire and praise the deeds of ages past. For now, he lives in our hearts. One day, we too shall stand at his side and face the sea together. That will be a good day. You smell wonderful. Geralt, we're at a funeral. You smell wonderful at this funeral. Skellige is its clans. In times of war, tradition holds the clans unite under the leadership of their king. We've bid Bran farewell. Time to pick his successor who will lead us against the Black Ones. The gates of Caer Troll stand open to all who hail Bran of Clan Twirsach dear. Mead and meat will be plentiful. During the wake, those who believe themselves worthy of the crown will step forth. Come to the wake with me. Gladly. Feasts in Skellige, so predictable. Slobbering drunks, brazen boasting, and the inevitable rows that result. Yeah, nothing like the banquets mages attend. Remember the one on Thanet? You were there. How could I forget? I also remember excruciatingly well what happened after the banquet. Reading my mind again? What's more, I like what I see. Did you learn anything in Velen? Been to Novigrad. Ciri was there, looking for a way to lift some curse. She's not there anymore. You're certain? Heard it from Dandelion, with no embellishments. Do you know any more about this curse? Not much. Ciri ran into some trouble, never finished what she went there to do. I recovered a phylactery. She was looking for a way to enchant it. I'll look at it later. Velen. Awful place. Somehow Ciri wound up at the castle of the local ruler, a baron, self-proclaimed. This was after she was injured. Injured? Was it serious? Don't think so. Must have recovered because this baron sent her on to Novigrad. Think she was looking for you at the time. These witches Ciri came across, she was lucky to escape them. Witches? Creatures, more like. Can't say exactly what they are, but they're dangerous. Very. Also ran into an old friend of ours in Velen, Kira. What on earth is Kira Metz doing in that wasteland? Hiding from witch hunters. Listen, she told me an elven mage had been there looking for Ciri. Good. You'll need to tell me more when we have some time. How about you? What have you learned? Something strange happened on Ard Skellig a time ago. A disaster brought about by a burst of magic. Extraordinary, really. Natural anomaly. Never seen anything like it. My intuition tells me Ciri was its cause. As much as I respect your intuition, Yen, we need something specific. Evidence. I'd know for certain if I was able to inspect the disaster zone.
Unfortunately, Ermion and his druids aren't letting anyone near. Michelova známe z knížky. So why won't Ermion let you inspect the area of the anomaly? Call it a difference of opinion. A large, loud difference. Look, it's Krach. Wait, Wolf! Greetings, Krach. I shall see you at the wake. And I'll not accept any excuses. I've an important matter to discuss with you. I shall wear black and white for the feast. I count on you to don something complimentary. Something that doesn't reek of a thousand hunts. Yen, you know I can't stand new doublets. Just too tight till you break them in. And just like Krach, I'll not accept any excuses. We're not here to enjoy ourselves. We've matters to resolve and should dress appropriately. I've rented a room at the inn. Took the liberty of laying out some clothes for you there. You ought to go. Choose something. In the meantime, I've something to attend to. We'll meet at the entrance to the feast hall. Okay. Horses, flowering live garden, curse. Ah, hi, hi. Heard the milk was waiting yesterday. So there's this. Aye. In the wet, down in deep. You ain't from Wonder if he's as strong as he looks. Drink last night too. This has got to be Yen's room. She always did like space and luxury. Something I'd ever wear. But what don't we do for who exactly is she to me? Dobrá připomínka. Strong taky nevím. Je mi líto, ale taky neznám. Bran was a great ruler. He needs a worthy successor. You speak as though you have someone in mind. Skellige's troubles very much derive from it not being a hereditary monarchy. Any upstart can be king and destroy his predecessor's legacy. The King of the Isles is a more symbolic position. That should change as well. A strong leader who wields true power. That is what the times require. Nevím, nejsem si
Nejsem si jist, to bych pravdu řekl. Na jednu stranu je fajn, že mluví jinak, trochu jinak, na druhou stranu nejsem jistý, jestli je to nezbytně nutný. Kde ve finále vždycky vezmeš konkrétní řeč, která je obvyklá na nějakém místě a napasuješ ji na nějakou postavu. Specifickou řeč, ne třeba obecnou češtinu, ale prostě specifický nějaký nářečí. A může to být, může to působit zvláštně. Na tom konkrétním místě, kde se tak mluví. Introduce me. This is my friend Geralt, and this is Berna, widow of the dear departed Bran. The Queen Mother. It's a pleasure to meet you, Geralt. You must forgive me, but on a day like today, I'm afraid I cannot indulge in my penchant for long conversations. I can see you chose your own outfit. You know, of course, that together we look about as good as lace frills on a battle axe. Everyone's got their style. We should mingle before they all get drunk. There'll be no talking to anyone then. Good thinking. I don't know what Krach wants, but when we meet with him, we should have clear minds. I'm not gonna drink. Why dull my senses when I'm in such pleasant company? Do you plan to compliment me all evening? I plan to tell you what I think. We gotta drag their corpses out. Tak jo, jdem na party. Jdem na party. So, what have you brought for the farewell feast? Bread. Geralt, there's something I've been meaning to ask. Hmm? Your beard. Why did you decide to grow it out? Don't really know. Hmm. Must say it suits you. Lady Yennefer. Sir. Greetings, Arnvald. My companion is Geralt of Rivia. I am honored. Nice to meet you too. Quite a few guests. They come to bid their king farewell. They come to see the claimants to the crown. We wanted to talk to Krach and Crate. The Jarl will join us shortly. He's assigned you a place of honor at the table just beside his daughter Ceres. Follow me, please. They've seated us here. I asked them to. Wanted to meet the notorious witcher Geralt. We've met. Don't remember? That was ages ago. Yammer and I were children when you last visited Orda. But you should meet your feast mates. Allow me the dubious honor. That's Halbjorn, son of Holger Blackhand. Blue boy Lugus, madman Lugus's firstborn. And choking down a stockfish over there is Otric on Hindar. Forgive me, I remember our meeting all those years ago, but I don't recall your name. Ceres on Crate. Krach, her da, and her big brother Hjalmar, called a Sparrowhawk. A Jarl's daughter she is. Fat lot of good it does her. Ceres is jealous, for the one among us who performs the greatest feat will be crowned king. We all know the feats are a sideshow. Our fathers will choose who will wear the crown. What do you think they spoke to Krach about? You talk like that because you're short of strength and skill. Remember when Hjalmar challenged us all to a race up the mount? You didn't stand with us then. As he buried his axe in that stump at the top to mark his victory, you were warming your chicken bones by the fire. Had my reasons for not participating, but I would have won then, as I'd win now. Now that you mention him, just noticed Hjalmar's not here. My brother walks his own paths. But about the race, why don't we repeat it? I'm willing to challenge any of you, Witcher included. If I beat him to the top, venture to say that'll be a feat, eh? So you in? If the Witcher's in. Geralt? Nikdy jindy.
Honored to be asked, but maybe some other time. Shame. Enough of the nattering, let's drink. I don't drink. Can't today, for good reason, believe me. But if not today, then when? You've been great company. Sadly, it's time we moved on. Really? Indeed. We must talk, but not here. You shall learn all beyond that door. OK, od čerta k ďáblu nás zase honějí. Běhat se tady nedá, tak tam ho dojdem. Allow me to introduce Geralt of Rivia, a Witcher. Geralt, Jarl Donar and Hinder, and Jarl Madman Lugos. Calling Lugos a madman's an insult to madmen. He's a common goat fucker. Call me a goat fucker one more time, and I'll chop off your head, stick it on a pike, and piss down your neck hole. Enough! Time to settle this. Here and now. Oh, ha ha ha! Giving me a true fright right now. Shat my best trousers. Put that away before you cut yourself, you cunt. Thought Skelliger's called a truce for feasts. I know the hallowed customs, but Lugos ought to know that I'll not let him raid my Hindisfjall bear. You don't scare anyone, Donar. Hobby boy soon to plow your priestesses, drink from your tankard, and shit on your table. Be sure to leave a candle lit for me. Emperor would be very pleased to hear you quarrel. His Imperial Majesty is more than welcome to visit. Let him sail over here. We ain't afraid of the Black Ones. Raiding coastal villages is one thing. Total war with the Empire is another. Awfully mouthy, this one. Go stir your cauldron and pierce some boils, witch. Don't talk when you haven't got a fucking clue. Budeme hodný, budeme zlí, budeme hodný, budeme zlí. Sienefer se takhle nemluví. Know what, Lugos? Just realized I don't give a damn about your hallowed rules of hospitality. Finally, some diversion. And here I was ready to puke from all the boredom. Come on, freak. Show us what you're made of. Move the benches. There's to be some gobslapping. Ježiš, úroveň 30. Prdele. Co zblázní lid? Jo, já nemám k dispozici ani svoje znamení do pytle. Dobrý. Když máš ve Skyrimu legendární obtížnost, jediná změna je, že ty děláš 8x větší zranění a oni dělají 8x větší zranění. Still seeing spots, room, rocking like a leaky tub in a hurricane. We'll call it jediná změna. As soon as you apologize to the lady. Don't hold it against me, my lady. It's my deep conviction. Sorceresses are needed. Deeply so. No offense taken. Forget about it. That I like. And the knocking. It's what men do. Give me your paw, Witcher. Let me squeeze. It's a worthy one. Witcher, have a drink with me. Proof there's no hard feelings. And visit me at times, I insist. Yaren's been jabbering about bringing in a Witcher for that haunted lighthouse. Do me a favor. Meet him for an ale in the tavern near Arryn Bjorn.
Then you put a short jaunt to find me, so as we can knock back something stronger. Here's to our next. Dneska nepiju. No hard feelings, but we'll have to drink another time. Yes. We've important discussions ahead. You land rats are all the same. I fear do you wenches. Okay, můžeme jít dál. What now? Now we pay a visit to Ermion's laboratory. Didn't know we'd been invited. Because we've not been. Take it, Ermion won't be there. That's right. And what's the purpose of this visit? We're looking for an object. The Mask of Erberos. We'll need it. Come, Geralt. Okay. Now you'll tell me why you need this mask. Oh, I shall. In due course. Take it, you'll decide when. Correct. Se tady mají nějakou novou, taky novej loot, nebo ne? Nevypadá to tak úplně. Standardní loot. Hide behind the tapestry. Sparrows chip, while starlings chirp. What do jackdaws do? Jackdaws caw. Goldfinches warble, and cranes whoop, whereas peacocks screech. Hawks scream, larks trill, and doves, they coo. That's all of them. Hmm. What about nightingales? Ah, right. Nightingales croon. Okay. That was close. This'll be tough to open. Surprises never end. See the ravens? Plánovat to nebudu, až budu mít chuť. An indication that we're near his laboratory. I also sense a clear magic aura. Come, there's a ledge outside this window. We must pass along it. Teď chci dohrát Víčera v tuhle chvíli. Seen uglier sights in my life. Geralt of Rivia, being romantic. Nah, never mind. Yo. Teleport. Amazing how a hobby can render a man mysterious. Fascinating. Especially a druid. Must be a real nature lover. Add one at Kaer Morhen. Please. Ne zapálit, prozkoumat. A basin of water? For teleprojection. A reflection of Ermion appears on the surface. Supplicants speak to it. Are you all right? Cut myself.
The door is locked. The animals, they're alive. Yen, watch out. Monsters. Closer. They're everywhere. Dá se mi to nebo mi nedělají zranění. What's happening? You were hallucinating. You ran at Ermion's animals, sword flailing. I had to calm you. Oh, to seš hodně těžko vysvětluje. Tím hlavním úkolem je stát se dostatečně mocným na to, aby si mohl nahradit předchozího vladaře v jeho specifický, jeho specifickým poslání jako to řekl. Must have looked strange. Your years of vigorous training at Kaer Morhen finally paid off. Bested nearly all the stuffed beasts in here. Please. Fine. We've passed the trial of taxidermy. The door stands open. Let's go inside, Geralt. I'll lock the entrance. We don't want to raise suspicions. Pinecone. Ah, didn't expect this. My dear large Druid's female. Laboratory. We must search it thoroughly. The Mask of Urbaros must be here. A child's skull. A sword in a stone. Things begging me to pull it out. It's not in the stone, don't you see? It's held there by a vice. Laboratory worthy of an imperial alchemist. Ale pokud chceš výzvu, co se boje týče, tak Dark Souls doporučuji. Dwarven triple mead. Goes in for light reading too. The Corpse of Novigrad by Sasha Hadi. Smysl. Zajímá. Looks like Ermion places something in the statue's hand. So, statue, how about a skull? Guess you're no indecisive prince. Omelette. What do you say we give it a pinecone? Nothing. How about a mug of mead? Statue or not, everybody needs a drink sometimes. Huh. Seems like it worked. Who would have thunk? Ermion enjoys jests achieved at the expense of others. I have a sneaking suspicion the mask will be in here. Hmm.
is it. Fakt těžký říct. co tě zaujme, aby si u toho zůstal. To before... Still closed. Gotta think of something quick. Kven nefunguje. The damn druid will poison us. This vapor's deadly. We've got but a few minutes. Teleport us out of here. Think of something. Quickly. First thing to come to your mind. Fire. Hold on tight. Wait a minute. I must mend it. You know how to sew. Please. I'll enchant a needle. Wait. For what? We must talk to Krach. Why? Think he misses us? Because I missed you. I missed you too. When are you gonna finally burn this piece of junk? My heart couldn't take it. So many memories. Damn it, Geralt. Do you have any idea how much they cost? Come here. We gotta hurry. Krach's waiting. Is that so? Yen, let go of the mane. I know you. I let go, you throw us off. Don't even try. My, oh my. Missed you. I missed you too. Co pak? We ought to get back to the wake. I must dress. Turn around.
Viděl jsem ho, není špatný, ale mám teď v tuhle chvíli mám v plánu jiný hry než se dávat včera jedničku, když se k tomu vracet. For a breath of fresh air. The claimants to the throne will step forth in a moment. Now heed my words. There is no greater act of valor than to fight a beast cursed by men and gods. No greater deed than that done to serve the goddess. Words of uncommon beauty. We thank you. We'll take them to heart. But now, let's begin. We have seen Bran off to the Beyond, and must now choose his successor. A king must be wise. A king must command respect. A king must have bollocks. We've no lack of men like that. Let those who feel worthy of the throne of Skellige step forth. Přeměnuju, jestli jsem vybral špatnou hru. My son could not be here this day. Behold his axe. Behold his will. Zatím se měj, ahoj. May the best man, a woman, win. What's got into her? She's your daughter, is she not? Now I know why she said she'll sail to speak her of. Ah, the children. The older they grow, the more trouble they are. Come with me. All the more essential we talk now. How was it, Geralt, when Ciri was nearing womanhood? I remember well her nan, her mother, what they were like. They say the apple doesn't fall far from the tree. Ciri was impossible to control. No telling her what to do. Had to have things her own way almost always. Why do you ask? No specific reason. She and Ceres, they're of a similar age. But we'll speak of my children later. First, let's speak of yours. Yennefer claims Ciri's in trouble, and you seek her. That's right. If you require aid, gold, ships, anything. Merely say the word. I'll give you all I can. And I know the lass lives. I'm sure of it. When the blood of Rhiannon's daughters is shed, the sea grows white with fury. I'd mark such a storm. Need your help. Ciri probably came here to Skellige. And very likely caused the cataclysm along the coast, the site upon which the druids focus so intensely now. A site Ermion refuses to let us explore. Specifically, he won't let me explore it. We fought. We're not friendly now. Don't concern yourself with him. Druids have little trust for mages. But Ermion's heart is in the right place. Am I right to assume he does not know you seek Ciri? It's of no concern to him. As I thought. At any rate, Ard Skellig's my isle. You've my permission to investigate as you see fit.
Thank you. No need. I swore an oath once. I aim to keep it. Anvol, tell the druid I must speak to him. At the usual spot. I've one more matter to broach. My children. You remember Hjalmar? Well, he swore an oath to kill the giant of Undvik. Set off and has yet to return. But as Ceres announced that she's to set off on an adventure of her own. Got it in her head that Udalric is not mad, but cursed. Can't help wondering. Got no plans to vie for the crown yourself? Think a good number of the Jarls would support you. A good number? Those opposed would be fierce, rabid. Madman Lugus would sooner see an Nilfgaardian on the throne. Besides, a man should know when to step aside. Hand the tiller to the youth among us. Take it Ceres wants to lift the curse. There's no curse to speak of. Ceres has decided she must match Hjalmar and sort out a deed worthy of a queen. Think she might need my help? You did plan to ask me for it. Why? The thing is, I don't trust Udalric further than I can spit. Ceres won't listen to me, or her brother. Yet confronted by a professional who will explain why she's mistaken, she just might come to her senses. So, yes, I ask that you explain things to her and bring her back. Giants. They've been extinct for ages. Anyone actually seen the one on Undvik? Aye. Dozens of refugees have. The giant drove everyone off the isle. I've welcomed what remains of Clan Tordaroch here on Ardskellig. I heard a rumor that an unnatural frost gripped Undvik before the giant appeared. It is true. At any rate, Hjalmar decided to kill the giant and give the isle back to its people. A deed worthy of a king, he believes. My son gathered a hearty crew at the new port. They were to sail to Undvik, then travel on foot to Uska, the village. But that many lads should have killed the giant long ago. Thus, zdar piráte. Start at the new port. Ask around. Hjalmar might have told someone there his plans. Vždycky dorazíš ve chvíli, kdy budu pomalu, ale jistě končit. If either Hjalmar or Ceres need help, I'll help. Budu na večeři. I thank you. Now that we're done thanking one another, let's get to work. We must determine if Ciri is still on Ardskellig. I'll change into travel attire and find you. Head south. The anomaly we should investigate destroyed a stretch of forest along the shore of the bay. A successful feast on all counts, Krak. I will see you later. No, quest dokončena. Jadu na večer. Zatím já nevím, jestli budu ještě dneska streamovat, možná jo, možná ne. Tak jak se nebude chtít. Zatím zdar.